Pánové, já si tam u nového videa ze hry Farming Simulator 2026. No a dnes tady máme zase zakázky jsem dělal. Asi, já nevím, 25 hodin denně, normálně, jo, já už nevím normálně, já už nevím, jak už je ve světě, vůbec nevím, já jenom znám telefon a zakázky a Farming Simulator 26. Zakázky jsem plnil jednu za druhou. Já se přiznám, jednou jsem ten bug z minulého videa použil. Jestli chcete vědět, co to je za bug, tak se podívejte. Jednou jsem neodolal, no a my tady dneska máme ještě, našel jsem jednu takovou speciální věc, já vám ji hned ukážu. Když půjdete takhle na tu mapu, tady dáte tohleto. Tady kliknete takhle na random pole a dáte polní práce. Tak tady můžete dát hnojení, obracování, pěstování něčeho, můžete tam něco zasejt. To znamená, že teoreticky by se tady ty dva stroje vůbec nepotřebovali. Vůbec, ale vůbec. Zatím. Ale, jelikož když dáme takhle polní práce, děláme třeba kultivátor, to stojí 996. A to je jedno pole. Takhle, určitě prodáme ty stroje. Ty dva. Takže, jo, žádnou mouku nemám a teda žádnou pšenici nemám. A mouku se kouknu. Nemám taky žádnou. Jo, jsem všechno a udělal jsem z toho samozřejmě tu mouku, ale jsem ještě nevěděl, jestli to tak. Ceny, ne. Vozidla. Farm Great Plains. A John Deere. Takže, máme 259 000. A máme traktor. A další blbot na hnojí. Buď můžeme teď koupit tohleto za 159, zbylo mi nám ještě 100 000. Tohle ne, tohle. No a nebo to zatím prostě dávat na ten rychlej ten, že bychom posíkli prostě. Tam jsme dali polní práce, to je hned, jenom kliknete polní práce, seberou vám 926 korun nebo peněz, dolarů a máte to hotový, jo. Hned prostě, to je za sekundu. Ale asi bych možná radši ten stroj koupil, bo teď bude úplně jednoduchý, jo. Ten začí prostě projet jednou místo dvakrát. Koupíme to. Koupit. OK. No a teď? Teď šetříme na tohle pole. Jo tak. Jo. Tě podívám, na žádný levnější už tady není. Tu 16, ty krás. Kde je? Je to tohleto? Jo. Takže na tohle pole šetříme. 333 000 potřebujeme, takže to znamená, že my potřebujeme v nejbližších dílech, nebo v nejbližších za kamerou, ale předpokládám, že za kamerou to moc rád nebudu, protože mi opravdu to ničí už. Takže. Nasednem. Ne, nejdřív. Pracovník. Takže, v dnešním díle znova žně mouka, prostě to už je klasika. A genem. Ještě mi napadla jedna věc. O kolik se liší ta cena té mouky? Třeba teď je za 2000, a když budeme třeba v srpnu, tak bude za 1000. 700, takže o 700 na... Ne, jo, o 700 prostě na 1000 litrů. Jsem přemýšlel, že bych koupil ten stroj a prodával bych to vždycky v prosinci. Tady ten. Někdy, když já to zase najdu. Tady ten. Já to koupím. Tak. A nemáme zase peníze. A co? Traktor jede. Pro stroje. Kombajn seče pole. Takže díl nám začal zase velmi rychle.
Jo, a jinak ty krávy jsem koukal, ty musíme nejdřív koupit jako kravín. Tady musíme koupit za 290 něco tisíc asi. Že nejdříve musíme koupit kravín a potom až krávy a potom ještě nějakou slámu, seno a pak až budeme vydělat. A já si myslím, že když mi to nové pole by nám to mohlo docela hodně vynášet. Tohle odvezu hned našemu mínu. A tady musíme změnit produkce. A musíme dát uskladňování. Takže vlastně budeme vydělat víc z mouky. Malinko. Ale to jsme na 5000 přišli, takže. A budeme si to ještě muset vozit sami. Jinak pokud se vám video líbí, dejte mi like, odběr, komentář. No a jak jsem říkal, pokud bude dohromady 20 lajků na tomhle, ne prostě do tohohle a to další video, tam jedu zase, Ježíši Kriste, Pane Bože na nebi. Pokud předminulý, tohle a příští video dá dohromady 20 lajků, tak bude 5. díl hodinový speciál. Pokud ne, tak na mapě jsou schovaný takový předměty, dostáváme za to pár peněz, jo, ale takže bychom si koupili. Ano, budeme se krásně. Ty krásno, máme hodně mouky tady, ne? Co to je tady? A tam to jako tam nejde, jo, jako to se tam jako nechce. Asi prostě řekla, že ta ne. O, super, tady jezdím po mé produkci, tady jedu do zavřených vrát. To jinak neumíte, co? No, takže bychom si koupili tady 4kolku za 12 000 a objeli bychom to všechno. Podle mě stejně dostaneme míň 12 000, takže se na to neplatí, ale takže si to bude jiný díl. Prostě v příštím díle vůbec makat nebudeme. Vůbec bude to odpočinkový díl, 5. díl odpočinkový. Odpočinkový díl to bude a bude to odpočinkový díl. Příští díl. Jo? Doufám, že jste všichni rozuměli, já nevím zase kam jedu. Já mluvím a vůbec nevím, co dělám. Ten můžu nechat, když tam nemám ještě úplně plno. Ale pamatujte, že příští díl, když nebude 20 lajků našich videí, tak bude odpočinkový. Takže vlastně vy rozhodnete o tom osudu, ale spíš dejte ty lajky, než abyste nedávali. Takže, teď jedu ještě pro tu sečku. Expert Combine AI tam zase pracuje, AI robot, jo. Nebo že by to měl hotový? Ne, to ne. To ne. Já mu musel si pomoct. A dám spíš na to větší pole a to udělám potom sám, protože čím menší pole, tím horší to s ním je. No, kombajn máme špinavej. To jakože ne. To jako se ráda vidí. Tak pracuji, ale. Já musím jet pro sečku a hned zasejeme tohle pole. Poté ho pohnojíme, no a máme ho znovu připravený. Jo, ale slepice, kurník, který máme za toho koupený už od začátku. Teď jsem tam kolem nich jel, tak jsem si na to vzpomněl a přemýšlím také, když jsem přemýšlel i v hlavě, že bychom mohli koupit nějaký slepice a občas jim tam hodit nějakou pšenku. Tu pole už velký. Takže jsme měli pšenky dost a občas bychom jim tam takhle hodili. To stačí hodit násypka a oni ti budou snášet vejce. Myslím, to takhle je. To stačí, pak to podle mě řešit a nemusíme.
Docela velký stroj to je. Takže by se nám dneska mohli hodit trošku pšenice. Koupíme si koncepice. Jeď frajere, hejbej se trošku. Tak. Takže uděláme tohleto. Podívejte, to má záběr jako blázen. No jo, to máme nehotový. Ale AI robot by se tady s tím ještě sekal ještě díl než tam s tím. Tak. Couvneme si pěkně. A jdeme, pokračujeme. Jinak nějaký ohlasy, podívejte se na videa jiný, jakože dřívěžka, protože byly tam moc hezký ohlasy, prej jsem tam nějak vtipkoval. Tak, na to koukněte určitě. Já možná nějaký vtipek vymyslím i dneska. Třeba. Tak. Teď si pěkně jako zaparkujeme takhle pro ten vozejček náš. Tak. To znamená zasekli, tady máme v chatě ty baráků ve okně, máme babka tam má ve okně. Chudák ani nevidí z okna na naše krásný pole, protože tam má nějaký rozmetadlo na hnojiva, no vidíte, já jsem si ji vzpomněl. To si stačí, ne, tohle. Perfekt. Tak. To zaparkuju tady. Takže jak už bývá u nás zvykem, v každém díle byl nějaký šílený nákupy, takže... Ale za kamerou slibuju, že letos, ne letos. Teďkon do 4. dílu to moc neudělám, protože to ne. Opravdu mám farmingu už hodně, tak... Že tady nezdržovali paní a pány na silnici, vlastně dej mi to, ty experte. Ukážu, jak se jezdí jako kombajnem. Máme profesionál tady, jo. S Masejem jedeme. Masej Western kombiné 8570. Jo, proč to vynechává? Ty posekal on špatně určitě. Zatím. No jo, jsme to úplně zamaskovali, že tam něco zbylo. Zase, ježiši. To budeme mít plnou nádrž za chvilku. Nebo násypku, nádrž máme taky plnou, ale... Tak, já to dovezu za chvilku vysypat. Asi nemusíme tady vynechat, protože to bych nebyl já. Si myslím, že tomu AI pracovníkovi to šlo mají líp. Hej, ale on by to měl náhodou dneska dřív, tě.
Máme plno. Takže já to odvezu odvést. Jo. Odvezu to prostě. Takže jsem tady. Jenom jsem to odvez do sila. Ale tak, aby takový ztracený čas mi to přijde, tak aby jsme tady měli plný žně, tak jedeme zase. Jedeme. Jak máme květen, takže vlastně skoro to, co máme teď, takže vlastně žně v květnu, já nevím proč, jako ty zemědělci jako už nedělají žně, mohli by mít žně třeba ještě v srpnu, to by ještě stihli jako. Oni pořád říkají, že to mají všechno málo, že jsme měli pšenice, co? Musí dělat jako já, že sečou i v prosinci. Tak. Jak dáme a pánové, připravu pro vás moc hezké video. A to video je o tom, že vlastně od roku 1920 tak vlastně připravu všechny výherce mistrovství světa v hokeji od roku 1920. Jsem v roce 2000 už. O to nejde úplně nejrychlejc, ale budu se snažit třeba video vydat v průběhu tohoto týdne. Vlastně dneska je v pondělí, takže vlastně nejdéle třeba v sobotu. A nebude tenhle týden farming, druhý. Nebo bude. Chcete farming tenhle týden třeba ve čtvrtek? Nebo dáme, já se budu snažit, já budu rychlej. Ve čtvrtek zkusím ty medailisty z toho mistrovství světa. A v sobotu ráno v 7 si dejte všichni budíčka, protože bude premiéra farmingu 4. dílu, jo? Takhle to uděláme, já jsem vás takovej hodnej. Tak buďte na mě hodný a dejte mi like a odběr, ne? Jako, to je strašný s máma. My bychom mohli taky někdy dát stream, třeba i z té 26. Farmingu. A nebo že bych po dlouhé době zapnul kamiony Euro Truck Simulator 2. Mám jedno video z Euro Truck Simulator 2 na mém kanále, kdy jedu Finskou, Tampere a Ivalo. Takže se určitě podívejte, jestli vás to zajímá. A kdo viděl, tak napište komentář, že už to viděl. A kdo mi dá z tohoto videa odběr, tak tomu ho vrátím. Klidně budu odebírat 3000 lidí, že budu mít 3000 odběratelů. Je mi to jedno. Ještě tady kousek. A květnový žně jsou za náma. Máme skoro 2 plné násypky. Že jsem viděl něco tam na tom kraji. Ale to bylo tamhle, něco jim, že to je asi tráva tady to. Jo, není. Jo. Jsme vynechali kraj. Protože se ukazuje, že je plná lišta, ale že tady sbírám jenom pavel, tak to nevím. A přibývá to, tak asi dobrý. Teď jsme se vynechali slámu. Mě docela štve ta sláma tady. Takže. Ne. Jak jsem zvyklý z farmingu 25, nebo prostě počítačového farmingu, tak vždycky kliknu jako, že chci otevřít roudu, jenže tady se rouda otevírá sama. Jo, počkej, dáme tam hned těm slepicím. Přidává krmivo tady. Už nějaký máme slepice? No moc jich tam sice není, ale... Tak, já tady ještě to zaparkuju.
Tady připravím kombajn. Tak. Já to oseju. To bude úplně rychlý podle mě s tím strojem. A počkejte, mohli bychom nějakou zakázku i na video, ne? Když zakázky jsou i setí, sklizeň, orba, za 5000, vypůjčit položky, jdem na to. Nebo pan pracovník na to půjde. Možná to za 5000, tak třeba 2000 z toho vyděláme. Nám se teď na to nový pole hodí každý 1000. Vůbec nevím, kam mám jet. Asi tam mám. Předpokládám. No a předpokládám. Kde? Jo, tady, aha. Tak dáme, označím místo. Dáme, pánové, jedeme. Tady trošku zase lesem, polem, nepolem, ale tak jako co? Jako co? Mohli bychom... Já pracovníka. A něco aspoň mi dělá. Tak. Jinak si vydá rychlý setí, ale ať využijeme tu sečku teď když máme. Dámy a pánové, mě napadl jeden nápad. Tohle pole tady jsem hnojil, nebo jo, hnojil slunečnice za kamerou. Chtěli byste hrát Brawl Stars, pušovat pohárky z Brawl Stars. Tam mé nápady. Frajer tady jezdí na prázdno, frajer si to zapomněl zapnout, ty. Já nechápu, proč... Ne, já to nechám, já. V tom Brawl Stars docela hraje, teď je tam nějaký event, ale tak ten už takom skončí. Kdyby tam byl třeba nějaký event, tak v příští sezóně třeba v létě. Nějaký event, tak tam... Já budem třeba pušovat ty prestiže, by se mohl. Já třeba nahraju brawlery třeba na 900 pohárků a budem to spolu dávat na 1000 třeba. Aby jsme neměli prostě dlouhý videa. Nebo můžeme dát třeba stream. Podívejte tady rychlost, AI pracovník by tady ještě jezdil. Takže ještě doděláme tamto druhý pole, pohnojíme to. A nebo že se prodali tady ten stroj. A hnojili bychom to jako ručně, nebo tam tou blbostí, prostě spíš mohli asi. Protože že jo, my koupili stroj za 25 000, to znamená, že máme 25 polí, máme 5x ten cyklus, a ještě kupuješ hnojivo a to hnojivo stojí jako blázen. Tak jako bych řekl, že možná z toho hnojení možná i vyplatí. No, za kolik to prodáme ten stroj náš? Ale, zvířata, slepice, máme 5 slepic. Oni nejdou prodat slepice tady. Tak to je blbost. Vozidla. Tady to. No za 22 000 to prodáme, máme 92 000. Prodáme mouku, máme skoro 100 000, máme přes 100 000 máme. No a máme přes 100 000, počkej, co jsem chtěl říct, přemýšlím. Jo, no a máme vlastně třetinu pole a potom koupíme to pole. No a až koupíme pole, koupíme kombajn. Potom nějaký nový traktor, no a potom třeba nějakou výrobnu třeba. Já bych to by se vyplatilo ale hodně. Za kolik se prodává chleba? Ceny?
chleba. Za 5000, no. Jakože. Kámo. Kolik je výrobná pekárna? A bude se chvilku hledat tady. Pekárna. Navštívy. Jan koupil nebo co? Tady. 85 000, děláš si strandu. Cože? Počkej, ne. No je to pekárna. No a chleba se dělá jenom z mouky, ne? Aha, tak já jsem třeba čekal třeba 200 000 prostě tam. Takže to nám ruší plány. V příštím videu budeme kupovat pekárnu. Já už to do tohle videa nenacpu. Já to jenom takhle dodělám tady to. Takže v příštím díle kupujeme pekárnu. A pole to budeme mít chleba hned prostě. Si myslím teda. Budeme teda dělat chleby zatím. Budeme nějaká pekárna. A z chleba vlastně to potom budeme jenom prodávat. A z toho si myslím, že pole získáme třeba za 5 dílů. O to, míň. Třeba za 3 díly. Já budu možná dát tak kameru a budu, ne? No a za 3 díly potom bychom měli tam to pole. No a z toho bychom potom měli obrovskou produkci. Z toho bychom měli kombajn rychle. Z toho nový traktor. No a vlastně byli bychom úplně perfekt. Tak mám hotovo. Jsem říkal, to je prostě rychlovka, prostě mám tady za 2 minuty hotový pole. Takže. Hotovo, perfekt, nazdar. To je opravdu hodně rovný ty pole. Škoda, že tady fakt nejde třeba udělat nějaký městečko, abych si tady udělal tam městečko. Byste koukali, ká. Já jsem úplně stavitel, ká. Tady by prostě bylo obrovský městečko. Měli si tady pekárnu, mlýn. Škoda, že tady prostě nebo nějaký král. Škoda, že tady fakt není ten volný ten průběh, ne? Vlastně já nemusím nic odpojovat, já se to jenom zaparkuju tady. Vlastně trefím kombajn, no. Takhle zaparkuju. Tak. Frajer tady bude dělat, já tady nechám ještě za tou kamerou potom. Pár těch zakázek možná udělám, třeba možná něco. Tak, ještě musíme pohnojit pole. Polní práce, hnojení. Pole již pohnojené. Polní práce, hnojení. Pum. Jo, jasně, víš, pole je pohnojený. Vidíš tady pohnojený pole, prosím tě? Kamo. Vytvoř... Jo. Hej, tak co to je, ale... Kámo, jakože sorry, ale kámo, že tady 5 teček, tak jako, to se můžu dělat všude. Tak ještě musím koupit tam ten stroj. Vypnul se mi telefon, vybil se mi, ano, i to se stává. Vrátil jsem všechno do pořádku, pohnul jsem tohle pole, pracovní tady orá pole. Abyste si mi prostě jenom říkali, že to je nějaký divný střih. I to se mi prostě stává youtuberům. Jinak tímhle už bych chtěl ukončit dnešní video. V příštím díle určitě kupujeme nový mlýn a nějaký ještě nový věci, co já vymyslím. Možná něco zahraju za kamerou. Peněz mám stejně jako předtím, jenom jsem to prostě pohnul navíc. Orbu nechám dodělat, příště možná se berem něco. Uvidím, možná udělám nějakou ještě další zakázku, podívám se, co bych tady mohl dělat. No, možná se ti tam pošlu frajera. No a ještě uvidím. Dámy a pánové, tohle je všechno z dnešního videa, doufám, že se vám video líbilo, like, odběr, komentář. Tak mě doufám podpoříte, ne? Vidíme se někde příště, čau.